Tak dobrý večer všem, já vás tady dnes vítám. Moje jméno je Adam Miroš a dneska se podíváme na téma anatomie high-ticket nabídky. Podíváme se, z jakých komponent a vlastně z čeho se skládá high-ticket nabídka. Máme 19:01, můžeme v klidu krásně začít. Já poprosím, napište mi do komentáře, jestli mě slyšíte, jestli mě vidíte, jestli nám všechno funguje a můžeme rovnou začít. Tak napište prosím do komentáře, jestli mě vidíte, slyšíte, napište ano, jestli je všechno v pořádku a vím, že můžu přejít k dnešnímu tématu. Protože včera jsme se bavili o tom, jakým způsobem můžeme prodávat hodnotu a ne čas. Řekli jsme si, že místo toho, aby jsme prodávali hodinovky, dneska už můžeme prodávat hodnotu. A ta hodnota se prodává tak, že vytvoříme high-ticket nabídku. Jestli je jedna věc v podnikání, která má prakticky největší vliv na to, jaký úspěch vy budete mít, tak to není reklama, není to počet sledujících, není to, jak známý jste, není to, jak talentovaný jste, není to, jak dobře rozumíte marketingu, není to, jak máte dobrou technickou znalost a jak dokážete dělat hezký weby nebo hezký sociální sítě a hezký příspěvky. Není to o tom, jak dokážete mluvit, není to o tom, jaký máte příspěvky, je to o tom, jakou máte nabídku. Nabídka vždycky porazí všechno ostatní. Já vám dám příklad. Když já bych šel na trh s nabídkou a měl bych krásnou luxusní vilu v Praze a prodával bych ji za 1 000 000 korun, jak dobrý marketér bych musel být na to, abych něco takového prodal? Lidi by mi, stačilo, abych to řekl prvním pár lidem, někde kamarádům a ta vila už by byla pryč. Protože ta vnímaná hodnota je mnohem vyšší než cena. Vnímaná hodnota je mnohem vyšší než cena. A tohle byl absurdní příklad. Ale představte si to jako třeba, když lidi chtějí třeba zhubnout. Pojďme se podívat na jiný typ nabídky. Když lidi chtějí zhubnout, tak mají různé cesty, jak můžou zhubnout. Klasická cesta je nějaký online kurz nebo nějaký online produkt nebo nějaký jídelníček na míru. A to stojí většinou pár tisíc korun. Pak je další možnost a můžu si najít nějakého fitness trenéra nebo nějakého online pohybového kouče, který mi s tím pomůže. To už může stát třeba 5-10 tisíc korun měsíčně. A pak jsou tady ale služby, jako je liposukce. Jako jsou různé procedury, které lidi zbaví tuku a zpevní svaly. A tyhle procedury stojí desítky tisíc korun. A čím to je? Pomáhá to lidem ke stejnému výsledku. Prostě ten výsledek je, že se lidi budou cítit lépe ve svém těle. A budou mít o pár kilo dolů. Ale liposukce to dělá mnohem jednodušším způsobem, mnohem rychlejším způsobem, mnohem jistějším způsobem, než fitness trenér. A fitness trenér, tím, že to je 1 na 1, nebo fitness coach, má ještě lepší nabídku, než třeba klasický online kurz nebo nějaká knížka o hubnutí. A taky to stojí více. A to, co já vám chci vysvětlit, je přemýšlejte nad svým podnikáním tak, že jste možná jenom jednu nabídku od vašich cílů. Protože nabídka, to, co těm lidem prodáváte, když to bude tak strašně dobrý a bude to tak strašně unikátní a odlišný oproti všem ostatním, tak ti lidi si k vám cestu najdou. A stačí, abyste měli ošklivý reklamy a ošklivý web, ale když budete mít tak dobrou nabídku, jako je tady vám prodám vilu za 1 000 000 korun, která má hodnotu 10 milionů. To je nabídka tak dobrá, po které lidi půjdou. A tohle je samozřejmě jednoduchý příklad, ale my takovou nabídku můžeme tvořit i pro nás. A my můžeme tvořit nabídku, která pro lidi bude mnohem zajímavější než konkurenční nabídky. Protože zatímco nabídka ostatních koučů zní hodinový sezení, hodinový coaching, ať už fyzický nebo online coaching, 1500 korun, 2000 korun. To není moc dobrá nabídka, že jo? To je prostě výměna času. Tady já vám dám čas a vy mi něco za to dáte. To není to, co ty lidi chtějí. A vy už to víte, pokud tady je někdo z vás, kdo už tady byl a kdo už tady byl včera nebo předevčírem, tak víte, že tohle lidi nechtějí. Takže pojďme se podívat, jak tvořit a jaký komponenty má high-ticket nabídka. Protože včera jsme se bavili o tom, co to high-ticket nabídka je, jaký jsou různé formy spolupráce a
High-ticket nabídka může být 1 na 1, můžete mít skupinovou high-ticket nabídku, může to být služba, kde máte malinkou skupinu, může to být služba, kde máte velkou skupinu, může to být služba, kde jste vy, může to být služba, kde jste vy a nějaký váš pomocník, nějaký váš coach. To může být úplně různě. Do toho dneska jít nechci. Dneska bych vám chtěl říct, jaké komponenty high-ticket nabídka má. A my nestihneme všechny dneska, nejspíš, ale řekneme si ty základní. Takže první základní komponenta high-ticket nabídky je jasný výsledek. Bez výsledku není nabídka. A výsledek je to, co ty lidi chtějí. Takže klidně mi napište do komentáře, co děláte, jakou máte službu, s čím lidem pomáháte a klidně můžeme vytvořit během toho nějakou high-ticket nabídku a prémiovou nabídku pro vás. Jo? High-ticket nabídka znamená nabídka, prémiová nabídka. Pojďme tomu říkat prémiová nabídka. Takže klidně napište do komentářů, co děláte a já zkusím přemýšlet rovnou tady u vás, ať vám dávám konkrétní příklady, ať si z toho odnesete víc. Takže pojďme na to. Řekli jsme si první komponenta a první komponenta je výsledek. Ten výsledek by měl být časově ohraničený. To znamená, já, když lidem pomůžu, aby se zbavili úzkostí, tak já bych měl říct, dokdy se zbaví úzkostí. Ta moje nabídka by měla říct do 3 měsíců, do půl roku, do 12 měsíců, do 6 měsíců. Měla by říct zkrátka dokdy. Když to tam nebude, tak ta nabídka pak je slabá. Když někdo řekne, jo, já ti pomůžu zbavit se úzkostí, ale nevím dokdy, možná nevím, jak dlouho to bude trvat, anebo někdo řekne, já ti pomůžu zbavit se úzkostí za 6 týdnů, tak co je z těch dvou lepší nabídka? Kam byste spíš šli? Jasně, že do té druhé. Takže výsledek by měl být časově ohraničený, měl by být konkrétní a specifický. Často koučové mají témata, které jsou takový jako málo měřitelný, které jsou takový jako měkký, jo? Třeba jako sebevědomí, jako cítit se dobře. Jo? Když výsledek nabídky bude takovej, jako budete se cítit lépe ve svém těle, budete se cítit lépe, budete mít méně stresu, tak tohle jsou výsledky, které nejsou pro lidi atraktivní. Takže my to neměřitelnou věc, tu pocitovou, to, jak se ten člověk cítí, musíme udělat měřitelnou. A jak to uděláme? Máme spoustu způsobů, ale třeba jeden tip je, pokud máte takovou nabídku, tak třeba jeden tip ode mě, který vám dneska můžu dát, je udělejte na začátku s tím klientem nějaký dotazník, kde odpoví na několik otázek a ty otázky změří to, jak se cítí teď a pak ten dotazník nebo ty otázky uděláte na konci spolupráci a uvidí člověk, jak se posunul. Jo? Takže já můžu říct, jak často se ve vztahu hádáte? 1 týdně, 2krát týdně, 5krát týdně, 1 denně, 5krát denně a může si to stanovit. A potom po mojí spolupráci, když tohle číslo bude menší, tak je to jasně měřitelný. A ten člověk najednou ví, i když je to pocitový, že dosáhl nějaký změny. Často věci uděláme měřitelný jenom tak, že řekneme, dobře, tak jak se cítíš, kolik vnímáš, že máš stresu 1 až 10? Jednoduchý. A když člověk řekne, no, vnímám, že mám 8. OK. Tak co kdybychom se za 2 měsíce dostali do stavu, kdy ty vnímáš, že máš stres 2 z 10? Bylo by to pro tebe hodnotný? No to by pro mě bylo hodnotný. Jednoduchý. Stres, to je neměřitelná věc, to, jak se člověk cítí, jak je přehlcený. Ale můžeme to udělat měřitelný. Těch způsobů je samozřejmě spoustu jako dalších, nemáme na to tady prostor, ale tohle je jeden z nich. Takže řekli jsme si výsledek, že by měl být měřitelný, že by měl být konkrétní, specifický, že by měl mít nějakou časovou dobu. A čím za kratší dobu těm doručíte výsledek, tak tím je to hodnotnější nabídka, že jo? Schválně se podívejte třeba na Alzu, jo? Proč Alza, všichni znáte určitě Alzu. A proč Alza vyrostla? Proč Alza je největší obchod, kde nakupuje většina lidí? A válcuje všechny další e-shopy. Dřív tady byl MOL tu možná furt je, byly tady Datarty a tyhle obchody, ale Alza je všechny převálcovala. Proč to tak je? Protože zatímco Datart říkal, já vám tohle zboží doručím do 3 dnů, tak Alza řekla, já vám to doručím zítra ráno. A to je lepší nabídka, protože lidi chtějí věci rychle. A čím rychleji vy je dodáte, tak tím hodnotnější nabídka bude.
často, dám teď hezký příklad, jo. My máme program, kde pomáháme koučům vytvořit systém na získávání klientů, který je dostane na 100, 200, 300 tisíc korun měsíčně a máme různý programy. A máme program, kde to děláme za 3 měsíce a pak máme spolupráci, kde to děláme za 3 měsíce, anebo kde to děláme za měsíc. To znamená, je to intenzivní 1 na 1 individuální spolupráce se mnou, s mými marketingovými koučema. A pak jsme před minulý týden vymysleli novou nabídku. A řekli jsme si, co kdyby lidi měli systém, který jim bude získávat klienty, my tomu říkáme 100 000 systém, protože první měsíc dostane na 100 000. Co kdyby jsme tohle těm lidem nedoručili za 30 dní, ale za 1 den. A za minimum jejich práce, protože všechno bychom udělali my a všechno bychom nastavili. A jenom s tím člověkem bychom to ladili, povídali se a ty jeho slova, ten jeho dar zhmotnili do těch slovíček a do té komunikace. Byla by to hodnotnější nabídka? Bylo by lepší, kdybyste 100 000 příjmu dosáhli za 1 den práce, ne za 30 dní práce? Bylo by to lepší. A proto taky ta nabídka je mnohem dražší, protože je mnohem hodnotnější. Takže to jsme si řekli, čím kratší doba k výsledku, tím hodnotnější vaše nabídka bude. Jo? Tím hodnotnější vaše nabídka bude. OK, tak máme nějaký výsledek. A teď se potřebujeme podívat na to, když máme výsledek, tak jakou cestou ten člověk musí projít, aby toho výsledku dosáhl. My tomu říkáme unikátní mechanismus, nebo nějaká naše metoda, nějaké naše pilíře, nějaký náš plán v rámci té spolupráce. Doporučuji, aby to mělo 3 až 5 kroků hlavních, ono to může mít v té spolupráce víc. Ale když to budete komunikovat a prezentovat těm lidem a vysvětlovat, tak je jednoduchý, tak lidi nejsou schopni uvažovat jako v mnoha číslech, takže nejlepší je jim vysvětlit 3 pilíře, 3 nějaký kroky. Zrovna jsem měl dneska na hovoru kouče, pohybový kouč, dělají to jako spolu jako pár, jako manžel a manželka. A zrovna si právě pořídili tu jednodenní spolupráci, kde zrovna v pondělí s nimi si sedneme tady v Praze a nastavíme jim celý funnel, natočíme jim reklamy, všechno jim uděláme. A oni říkali, že jejich spolupráce je o tom, že oni projdou nějakých 8 témat. Aby se člověk cítil lépe, měl více energie a omládnul, tak potřebuje správně jíst, potřebuje správně cvičit, potřebuje správně dejchat, potřebuje mít správné návyky, potřebuje další věci. A to, kdybychom těm lidem vysvětlovali, tak to zní jako strašně moc práce, že to je hrozně složitý. Takže my pro tu naši komunikaci, my jsme to zhrnuli do 3 kroků, do 3 pilířů. Potřebujete jednu věc, druhou věc a třetí věc. A ty věci se samozřejmě trošičku dělí na další věci. Ale je jednodušší, když těm lidem to budeme prezentovat v nějakých pilířích. A 3, 4 až 5 kroků je nejlepší cesta. To je unikátní mechanismus. A tuhle metodu vy můžete popsat každý zvlášť. Každý z vás může mít svoji metodu, protože každý z vás má jinou unikátnost. Spolupracujete s lidma jiným způsobem, máte jiné zkušenosti. Někdo dělá coaching, někdo dělá mentoring, někdo dělá terapie. Každý z vás dělá něco jiného. A to je úplně v pořádku a stačí, abyste tu metodu popsali a najednou může to být vaše metoda. Takže tohle je unikátní mechanismus. Pojďme se podívat třeba na náš unikátní mechanismus. My máme metodu Dream Coaching, to je 5 kroků. Dominantní téma, prémiová nabídka, systém na získávání klientů, přímý funnel, tomu říkáme. Pak máme plán, který má několik kroků a ty lidi dostane na 100-200 tisíc korun měsíčně. A pak máme mindset hojnosti, tomu říkáme, a je to mindset a nenechat se zabrzdit hlavou. A to je našich 5 kroků. Těchto 5 kroků podrobně potom popisujeme třeba i v našem programu, kde jdeme do největší hloubky a implementujeme to s tím člověkem, ale zároveň třeba i na výzvě. My budeme mít takový kongres, na konci měsíce budeme mít výzvu, takže určitě doražte, pokud řešíte tohle téma a jste tady, takže vás to evidentně zajímá, tak tam půjdeme do mnohem větší hloubky. A je to naše unikátní metoda. A to je často důvod, proč koučům nefunguje marketing, nefungují reklamy, nefungují funnely, protože oni nemají těchto 5 kroků. A možná mají 1 krok nebo 2 kroky, ale nemají těchto 5 kroků v tom správném pořadí. Jo? Je ten unikátní mechanismus váš. To je jak kdyby vaši klienti pekli chleba, jo? Nebo buchtu. Ale oni potřebují mít ty správné ingredience a potřebují mít ten správný recept.
krok za krokem. Kdybych já dělal chleba a mouku jsem dal do toho chleba až ve chvíli, kdy ho vytáhnu z trouby, tak jaký to bude chleba? No asi moc dobrý ne. Takže tam musí být nějaký řád, nějaká posloupnost, nějaký krok za krokem. A nejlepší je jenom se podívat na to, jak s klientama vy pracujete. Jaký cesty vy s nima procházíte. No, jaký cesty vy s nima procházíte. Takže to je další komponenta high ticket nabídky, že výsledek a teď máme unikátní mechanismus. Tak jo, pojďme dál. Další velmi silná komponenta je název vaší nabídky, protože vy to musíte nějak nazvat. A když to bude název koučovací balíček, tak to není moc dobrý název, protože je to prostě produkt, je to služba. Ale když váš název nabídky bude třeba 100 000 coach, nebo mám jednoho kolegu nebo kamaráda, který má 100 000 obchodník. To je název jeho nabídky. To je lepší než jenom obchodní kurz, že jo? 100 000 obchodník, pro obchodník je lepší název, lepší nabídka než kurz obchodu. Může to mít různý názvy. Jo, může to mít různý názvy, ale ten název by měl ideálně implikovat nějaký výsledek. To znamená, měl by jako těm lidem jasněji ujasnit a udělat představu, co ta služba, s čím jim pomůže. Jo? S čím jim ta služba pomůže. Takže pokud pomáháte lidem zhubnout, ať v tom názvu je ten výsledek, který ty lidi chtějí. Já dám příklad. Jo? Pokud vaši klienti víte, že chtějí zhubnout, že se chtějí dostat nebo že chtějí zhubnout 10 kg nebo 15 kg, to může být 15 kg minus za 2 měsíce. Online coachingový program. Takhle to třeba může znít. Já teď improvizuju samozřejmě, my jsme to museli trochu doladit, ty názvy. A je spoustu různých typů názvů a mohl bych o tom mluvit jako hodinu, jenom o názvu a o tom, jak se dělají dobrý názvy. Ale zkrátka, název ovlivňuje to, jak lidi budou vnímat vaši nabídku. No, takže je dobrý se zamyslet i nad tím, jak se to jmenuje, jaký je název. Další důležitá komponenta prémiové nabídky je i nějaká forma garance nebo snížení rizika. Jo. A já vím, když řeknu slovo garance, tak já vím, že vám se to teď nebude líbit. Jo. A možná si řeknete, ale já nechci dávat garance a teď to je přece na tom klientovi. A ano, to je pravda. Ale jde o to, že ta nabídka, součást té nabídky, to je takový balíček, kde je spoustu věcí. A když to dobře poskládáme, tak najednou je to neodolatelná nabídka a lidi nám urvou ruce a nemusíme být vůbec dobří marketéři. A tady to snížení rizika, snížení úsilí, snížení rizika, nějaká forma garance, je jedna z cest, jak lidem dodat větší jistotu v té nabídce. A další formy jsou třeba případové studie, reference, příběh osobní. Můžeme té nabídce dodat důvěryhodnost skrze příběh, skrze reference, skrze případové studie. Ale ještě silnější je garance. Ještě silnější je nějaká garance. A ta garance může znít, když uděláte tohle a nebude to pro vás fungovat, anebo neuvidíte zlepšení, tak já s váma můžu pracovat dál, dokud neuvidíte zlepšení. Nebo vám můžu vrátit peníze. Nebo s váma můžu pracovat intenzivněji. Dá se to vymyslet různě. Ale jde o to, že ty lidi, kterým tuhle nabídku dáte, tak zatímco nikdo nechce si říct a nechce mít žádnou garanci, protože se toho bojí, a poprávem se toho bojíme, protože jasně, že ne 100% lidí dokážeme dosáhnout a pomoct dosáhnout výsledku, protože ono je to na nich konec konců. Z velké části je to na nich. Souhlasíte se mnou? Já si myslím, že jo. Ale my můžeme udělat garanci tak, aby byla hodnotná pro ty lidi, aby to dávalo smysl a zároveň ale, aby oni převzali zodpovědnost za ty svoje kroky. Jo? Já vám dám příklad. Jo. Jedna z našich klientek, mluvím tady o
o hubnutí, o fitness, to je takový hezký příklad, protože všem je to známý. Jo. Vy pak děláte různý témata, všude se to dá vymyslet. Ale třeba hubnutí. Jo. Můj výsledek nabídky bude, zhubnete do 3 měsíců 10 kg. Budu si vybírat specifický typ žen, u kterých vím, že toho jsou schopni zvládnout. A pak jim dám plán, který má 5 kroků a řeknu, budete dělat těchto 5 kroků, projdete to a každý den mi pošlete, co jste za ten den jedli. A když budete podle toho mýho plánu, pošlete mi fotky z fitka, nebo mi pošlete, co jste za ten týden dělali, ale vy neuvidíte zlepšení, tak spolu budeme pracovat déle, tak spolu budeme pracovat tak dlouho, dokud neuvidíte výsledky. Jenže, když ten člověk bude dělat ty kroky, tak on bude mít ty výsledky. O tom to je. Často ty lidi nemají výsledky kvůli tomu, že se nedonutí dělat ty věci. A nebo neví, jaký kroky dělat. A vy jim to ukážete. A proto ty lidi budou mít výsledky. A zatímco ostatní řeknou, já nenabízím garanci, to je o vás, tak vy řeknete, ano, já mám garanci. A ta garance funguje takhle a takhle, ale když to nebudete plnit, tak ta garance není a neplatí, protože je to o vás, dává to smysl. Ano, dává to smysl. Ale najednou už jste někdo, kdo si je jistý svojí službou. Kdo si je jistý tím, že lidem pomůže dosáhnout toho výsledku. Ale pro ty z vás, kteří nechtějí garance, můžete tam dodat příběh, můžete tam dodat případové studie, můžete tam dodat reference. I to zvyšuje důvěryhodnost vaší nabídky. Jo? Jsme se bavili o garanci trošičku. Pak máme další komponentu nabídky a to jsou nějaký bonusy. No, nebo součást spolupráce. Někdo tomu říká bonusy, já tomu říkám součást spolupráce. Jo? Komponenty spolupráce. Já vám to vysvětlím. My máme nabídku, která je 3měsíční mentoringový program, kde lidem pomáháme a coachům pomáháme dostat se z 30, 20, 50 na 100, 150, 200 tisíc korun měsíčně. To je jeden z našich programů. A v rámci toho děláme několik věcí. Tvoříme s tím klientem dominantní téma, jeho unikátnost. Najdeme tu unikátnost. Pomáháme mu definovat high-ticket nabídku a vytvořit tu high-ticket nabídku. Pomáháme mu vytvořit ten funnel. Pomáháme mu nastavit reklamy, pomáháme mu další věci. Ale v rámci té cesty je spoustu věcí, kde se ten člověk může zaseknout. Třeba se zasekne na technických věcech a řekne si, hele, ale já na to nemám čas. Já nemám čas tady něco nastavovat, nějaký reklamy. Já nemám čas tady jako tvořit nějaký web nebo nějaký funnel. Já na to nemám čas. A můj bonus ve spolupráci nebo moje další komponenta bude OK, když s tímhle máte problém, tak já to budu dělat za vás. A my v naší spolupráci hlavní tyhle věci technicky děláme za klienty, protože víme, že se na tom zaseknou. A ta nabídka je najednou mnohem hodnotnější. A otázka je, co u vás je to, čeho se klienti bojí, co klienti neumí, na čem se zasekávají. A potom to, na čem se zasekávají, z toho můžete udělat hezký bonus, hezkou další formu spolupráce. A pak, když ten člověk, když mu vysvětlíte tu vaši nabídku a on řekne, no jo, ale já teď na to nemám čas. A vy mu řeknete, to je úplně v pořádku, že to nemáš čas. A přesně od toho máme tenhle pilíř v naší spolupráci a tenhle krok, my společně projdeme tvůj kalendář a nastavíme time management správně, abys na to měl čas. OK, tak to je super, tak pak je to dobrý. Ale kdyby tohle tam nebylo, tak já mám v hlavě námitku a otázku a obavu, že na to nebudu mít čas, takže já do té spolupráce nepůjdu. Ale když mi tu obavu vyřešíte něčím, že mi něco do té spolupráce přidáte, a to vůbec nemusí být hodně práce, to může být jeden hovor navíc, to může být video, který natočíte, to může být PDF nebo e-book, který uděláte. A těm lidem to dáte a oni najednou vyřeší tu svoji obavu a ten svůj strach. Jo? Dává to smysl zatím? Napište klidně do komentáře, že to dává smysl. Jo, že tohle je hodně důležitý. Takže takhle by se měly dělat bonusy. Ne, že tam chceme něco naplácat, aby tam toho bylo co nejvíc. Takhle to dělá spoustu lidí a pak ty nabídky nefungují. Protože ten člověk je z toho až zmatený a řekne si, ale já tohle nepotřebuju a tohle je navíc a za tohle nechci platit. Ale když každý ten bonus nebo každá ta komponenta té nabídky bude pomáhat lidem vyřešit nějaký problém, nějakou obavu, nějaký strach, který mají, kvůli kterému se můžou zaseknout na té cestě a nedosáhnout toho výsledku, tak je to skvělé tam něco takového přidat. A když vy tohle budete mít, tak já vám garantuju, že ostatní to mít nebudou. Ostatní koučové, terapeuti, mentoři to mít nebudou,
To znamená, jejich nabídka bude slabší a lidi půjdou za váma. Protože budete mít lepší nabídku. A lidi chtějí mít lepší nabídku. Lidi chtějí mít co nejistější výsledky, co nejistější, co nejlepší spolupráci. Jo? OK. Tak to jsme se pobavili o nějaký formě bonusu. Takže já to jenom v rychlosti zrekapituluji. Bavili jsme se o výsledku. Jasný, měřitelný, konkrétní výsledek. Bavili jsme se o unikátním mechanismu, o nějakém plánu, o nějakém postupu, o nějakých pilířích. Bavili jsme se o nějaké formě zvýšení jistoty, podpoření důvěry, ať už formou garance. A to nemusí být jako vrátím vám peníze, to tak vůbec nemusí být. To může být, budu s váma pracovat dál, dám vám individuální sezení navíc, kde to probereme, kde zjistíme příčinu a dám vám plán, jak to odstranit, jak mít výsledky a tak dále. To může být i různé formy. Že garance nebo nějaký případový studie, reference, příběh taky bude obrovskou důvěru. Jsme měli další věc. Teď jsme se bavili o nějakých doplňkách k té nabídce, o nějakých bonusech, někdo tomu říká jako, já tomu říkám prostě jenom doplňkový služby k té mojí hlavní službě. Jo? Bavili jsme se o názvu, že by tam měl mít nějaký dobrý název, ta nabídka. A těch komponentů, samozřejmě pak další důležitá komponenta je cena, že jo? Za jakou cenu to má mít? A jsou různý témata a každý téma má svoje nějaké cenové úrovně. Vy prodáváte různým lidem. Někdo prodává podnikatelům, někdo prodává maminkám na mateřský, někdo prodává zdravotním sestřičkám, někdo prodává účetním. A každá skupina má nějakou cenovou úroveň. Jo? Nějakou cenovou úroveň. Vy samozřejmě nejspíš, to až vám skoro garantuju, jo, že 99% z vás, možná 100% z vás, kteří tady dneska jste, tak se podhodnocujete. A účtujete si mnohem méně, než je reálná hodnota té vaší pomoci, toho vašeho daru, těch vašich zkušeností. Protože ty lidi vám neplatí za hodinu sezení s váma. Ty lidi platí za ty zkušenosti. Za těch několik let, který jste se trápili a hledali jste správné cesty. Za těch několik let, kdy jste se učili. Za těch několik let, kdy jste koučovali ty klienty a nazbírávali jste ty zkušenosti. Za to vám oni platí. Ne za tu hodinu, a za ty vaše zkušenosti. Za to vám oni platí. A to má mnohem větší hodnotu než pár tisíc korun na hodinu, kterou si možná dost pravděpodobně většina z vás účtuje. Jo? Takže my jsme se teď pobavili o nějakých hlavních komponentách a pilířích high-ticket nabídky. Těch pilířů je samozřejmě víc. Těch pilířů je samozřejmě víc. My už tak jsem se rozkecal a nestíháme jít dál, takže to si projdeme někdy jindy. Máme 2 minutky ještě. Takže těch pilířů je víc. Je to o tom samozřejmě, v každém oboru ta nabídka musí vypadat trošičku jinak, aby dávala smysl. A prakticky ale nabídka, pokud budete mít fakt dobrou nabídku a vyřešíte tohle a jednou provždy prostě si sednete, vymyslíte to, nebo budete mít někoho, kdo vás s tím provede tím procesem, vymyslí to s váma, tak to je něco, co vám může jako navždy změnit podnikání. Jo? A nemusíte být dobří prodejci, dobří marketáci, prostě budete mít jenom službu, kterou lidi chtějí a kterou chtějí víc než u ostatních lidí, protože bude lepší, budete mít lepší nabídku, lepší službu. Dáte těm lidem něco hodnotnějšího. Jo? Protože já můžu za 10 milionů prodávat krásnou vilu s bazénem, anebo můžu za 10 milionů prodávat nějakou polorozpadlou chatu. Tak co se mi bude líp prodávat? Na co budu potřebovat? A abych prodal polorozpadlou chatu, tak musím být nejlepší markeťák, musím být úplně skvělej a oslovit strašně moc lidí a strašně moc práce a musím být dobrý prodejce. A abych prodal něco jako hodnotného, co má takovou vysokou vnímanou hodnotu, ale cenu to má takovou, nebo investici to má takovou, tak často stačí jenom to říct těm lidem, jenom jim to ukázat, že něco takového existuje, protože oni to neví. A o tom se budeme podrobně bavit další dny. Teďkom v sobotu a v neděli vysílání mít nebudeme, budeme mít vysílání zase od pondělka, takže určitě doražte, budeme se bavit o dalších věcech, budeme se bavit ještě trošku o nabídkách, budeme se bavit potom o tom, jak tu nabídku teda dostat k těm lidem. Jak ti lidi by o vás měli vědět, protože já vám garantuju, že za dveřma, za oknama jsou tisíce, možná desítky tisíc lidí, kteří teď v tuhle chvíli, teď v 19:30 by potřebovali vaši pomoc.
A kdyby oni věděli, tak do toho hned jdou. A za takovou částku, za kterou si ani nemyslíte, že by se to mohlo prodávat. Tyhle lidi tu jsou, ale ten problém je, že oni o vás teď neví. A my se podíváme v dalších takových povídáních, se podíváme na to, jak tyhle lidi k vám dostat, aby o vás věděli. OK? Tak fajn. Napište, dejte mi tady like, ať vím, jestli se vám to líbilo, jestli vám to dávalo smysl a jestli mám třeba ještě v dalších takhle přednáškách o té nabídce mluvit ještě do hloubky. A případně pokud máte nějakou otázku, tak se klidně zeptejte do chatu, dáme si ještě minutku, nechci úplně přetahovat totiž, tak mi udějte reakci, že to bylo pro vás fajn, že se vám to líbilo. Jo? Dejte mi reakci, že se vám to líbilo. Ať já mám zpětnou vazbu. Tak jo, jinak tady je otázka, že kolik stojí ta jednodenní spolupráce. Záleží to podle toho, co ty potřebuješ, jaký máš obor, jakou máš nabídku, co přesně by se během toho jednoho dne dělalo, protože ono je rozdíl udělat něco za 2 hodiny a máme to hotový, může to být ale mnohem déle času, může to být celý den, takže záleží, my tam těm klientům i pomáháme natáčet ty věci a děláme to s nima a píšeme jim, pomáháme jim s těma textama a se vším. Záleží, co bys potřebovala, nebo co byste potřebovali. Takže tady záleží, ale určitě pokud budeš chtít, tak se na nás nějak obrať a můžeme se o tom s tebou pak pobavit a vymyslet to společně. Jo, tak určitě. Jo, takže když budete chtít, tak se na nás určitě obraťte, to je samozřejmě jasný, pokud najdeme cestu, jak vám můžeme pomoct, tak moc rád. Super. Jo, a orientační cena vyšší desítky tisíc korun, jo, to určitě s tím počítat, protože je to něco, co když jednou vy vymyslíte a jednou uděláme společně práci za jeden den, tak prakticky další týden vás může dostat a může se vám celá investice jako mnohonásobně vrátit během měsíce klidně. Jo, takhle to často moji klienti mají. Takže je to obrovská hodnota. Dobře, tak jo, tak skvělý. Tak jsem si to s vámi dneska užil, já se budu těšit zase příště v pondělí a mějte se krásně.